Lidé se na mě často obrací s tím, že by si přáli vylepšit partnerský intimní život. A ženy touží potom, aby k nim muži byli víc pozorní, aby byli lépe naladění, aby dávali větší důraz na mazlení, předehru a touží po hlubším propojení s partnerem. Tohle jsou všechno témata a přání, která si právě pročítám, když čtu vstupní dotazníky žen, které právě vstupují do online kurzu Láska, tělo, intimita. A to je kurz, který začíná právě dnes. Ještě několik dní jsou brány tady toho kurzu otevřené a já tímto chci srdečně i další ženy pozvat, abyste se ještě zapojili, protože ta cesta k naplněné partnerské intimitě a začíná právě u nás samotných. Začíná u toho, že potřebujeme být lépe napojené a naladěné na sebe sama. Že potřebujeme znát a respektovat svoje vlastní tělo, své pocity, své potřeby. A když máme tohle ukotvení v sobě, tuhle určitou citlivost a respekt vůči svému vlastnímu prožívání, tak tohle teprve pak dokážeme předat i našemu partnerovi, nebo vůbec vstoupit do vztahu s mužem a být v rezonanci s mužem, který vůči nám bude pozorný a respektuplný a naladěný. A tím chci říct, že partnerská intimita není jenom o tom, že byste se museli soustředit na to, že najdete toho pravého a on bude přesně vědět, jak se vás má dotknout. A je to nádherné, když se to stane, ale ta větší váha je na tom, aby my jsme byli v kontaktu se sebou, se svým tělem, se svými pocity a se svými potřebami. A právě v tom provázím ženy a ten kurz je zaměřený na to, aby jsme ve svém životě mohli prožívat víc intenzity, víc intimity, víc hloubky a víc vášně. Kurz Láska, tělo, intimita je ještě pár dní otevřený a srdečně do něj ženy zvu. Budu ho provázet po dobu 4 týdnů. Každý týden se otevírá video, kde jsou informace, meditace, praktická cvičení a také pak odpovídám na aktuální otázky žen, které jsou účastné na tom kurzu. Plus máme uzavřenou facebookovou skupinu, která je už teď plná úžasných žen, jejich přání, jejich záměrů, jejich snů a i tohle spolubytí a spoluzdílení pro ženy, které i tato forma komunikace oslovuje, bývá obrovsky podporující a nádherné. Tak já se moc těším a zdravím vás z místa, kde právě probíhá už 4. běh pokročilého výcviku Kortač 2 po 2leté covidové pauze, jinak by to byl 6. běh výcviku. A my se blížíme pomalinku do finále. A za 3 dny tenhle výcvik končí, takže já jsem teď úplně vnořena do té intenzivní práce s tělem a do toho, jaké úžasné možnosti nám poskytuje. A moc ráda se s vámi i o tyto zkušenosti podělím. Je to moje taková výrazná část práce od doby, kdy se této profesi věnuju. Začínala jsem s kurzy v roce 2002. A v roce 2005 jsem vedla první semináře smyslných masáží a postupně se z toho vytvořily i profesní tréninky. A teď je to v podobě takových velmi krásných transformačních kurzů. A kurz Láska, tělo, intimita je pro ženy, které se touží těchto témat dotknout a pracovat s nimi z domova. A to, že je to z domova, neznamená, že to nejde do hloubky, ale do hloubky v citlivosti, která je v této práci velmi důležitá. Tak se na vás budu moc těšit.